Tak vole, se rozhodli tady, že budeme přestavovat, jestli to úplně na hovno, ale se posvítí nějak trošku vole, líp tady mobilem, vole. Se bude přestavovat Škodovka na vole houseboat, rodní motor, jak se namontuje a zkusí se dát místo motoru, ty vole, bude pohánět vlastně zadní kola normálně a se dá nějaký asi rodní šrouby asi místo toho a bude to, vole. Když by majitele měl ten motor spíš odvést, viď, ty vole. By tady vole neoxidoval, vole, dalších 10 let, vole. Dobře, rodní motor na prodej, ty vole. To je dohodou. No. A je konec radiček asi. Ty to ještě pěkně spadne. A... Bude blbost, tady jdu. Není to stříhat. Není to, z toho stříhat nebudu. Kurva, tady je Tma, ty vole. Ty jsi debil, ty vole. Bude tady měnit motor. Když jsi nechtěl, tak jsem mu řekl, až přijede. Jo. No, než myslíš. Tady je za ten 97 kW, je vždycky koňovej, to je úplně zblbej člověk, ty vole. A bez nadává 14. To uvidíme, jestli to bude mít smysl nebo ne. To je fakt úplně na hovno. Bude na brzdu, no, asi z baráku potom, uvidíme. Třeba na tom autě zůstaneš, bude mít větší výkon než tu ten. Tak tam už moje to svoje nechá a to půjde na náhradní díly. Moc to brání jak může, ale... Jo. Ale uvidíme. Ne, neposral jsem se, ty vole. Krávo, se tam přijdeš, už něco jsem tady dělal. Ale to má, ty vole. Ty vole, majitel jste musel vehementně tady jít k tomu... Jo, majitel mi se na to teď klidně vysral, vole. A bych ho natočil, že něco dělá, vole. Aspoň říká, někdo, vole. Hele, honem, ty vole, ven kamerku, natoč mě, ty vole. Ahoj. Aby bylo vidět, tady jsme odpil ten jeden binder, ty vole, hej, vole. Ne, se nám pochcal motor, ty vole. Já mám dalej Fedidexu, ty vole. Je tam takový jeden konec, no, jiný životní etapy, vít, ty vole, vlastně, vít, ty vole, že budeme. Pro, úplně znova. Zase jdu pěkně otočit, jelko. Ah! Macatý. Na vypojení do nějaký tady bolevých nohou, ty vole, ne? Jsi jaký noha, vole? Ty zkáže schématu, ty vole, jak jsem mu říkal, ale blává noho, ne, ty vole, se říká. Drák, ty vole, kapela se vede, ty vole. Na kostru, vole. No. Pěkně zakroucený. Ty vole. Jsi aspoň svítil místo toho, vole, nic nedělání. A to ještě tomu lehne, vole, ještě usne, ty vole. Benzín odpojit. Ježiš, ty vole, má čas. Ty vole, nevím, co máš, ty jsi mi to vedl do kamerky, ty vole. Dobře ti tak. Hovno záběry, ty vole, HDTV, ty vole. Hovno televize, nebo co jsi to říkal? Jsem taká hlavu, ty vole. Jak tam mám vidět asi, ty vole, když... Blbě. No, proto si svítím, ne? A ten já to neodpojíš nic, ty vole. Kurva, ani vole, šrouby nedostaneš, nebo ty vole, jak to tam je vlastně, ty vole. Ne. Rozbíraj na kotoše. Okej, okay. To začne, ještě. To toho? Teď to bylo, někomu začnou lítat toho blesky, ty vole, zjistí, že je takhle odpojená. Já vím, ale že je odpojen. Jo. Když si ji odpojíš, tak víš, že je odpojen. Jo. No, či měl se na Dakar, ne? Ne. Kamiony tam jezdili, jo. Jezdí po písku, vej, ty vole, pouště, vej, ty krávo, vole. Fakt, já nebudu jsem... zprostej zase jako vždycky, jo. A mě to jsou... To není voda do tý kamery, jak ty kuj závody, ty vole, to byl řek, vej, ty vole. Já cože? Jachtingový závody, ty vole. Kde zase, ty vole? Co se meleš? Na Dakaru, ty vole, tam jezdili s loděma, víš, vole, tam. No, asi dřív, no. Ale, vole. Ještě za to za Ježíše Krista, vole. Ne, neměl chodit po vodě, ten to nepotřeboval. To máš. Plyn, vodu. Plyn, brzdy a spojku. Jo. A je to hotový. Vole, nic. No, a takhle dopadá. Jsi tam, vole. Ne. Jsi tam, znovu. Ne, do píči, buzerante. Je moc koní, no. Když to máte, vole, byli udělaný držáky. A takhle se chtěl povolit držák, jo, takže... Není světlo, vole. Vidíme. Tam je ještě větší tma.
Takže jsi povedl držák výfuku, který je teda hroznej. Ale funkční. No to, jo, funkční tak, že tady, tady je prasklej, vole, jo, takže zase. No, ale že tak. Ale tam hrozně mě drnčí ten tlumič, musím dát jednu pružinku navíc, vole, cituji tady, tady pána, vole, tady mi to říkal před, před nějakým časem. To nebyl, nebyl výfuk, volný spoj výfuk s vody, ale to byly prasklý držák s vodu. A hovno. Upadlo, tyhle. Tenhle na hovno, to vůbec není vidět. Kamerka má hovno čip, ty vole, není to vůbec vidět. Jedno, je tam jako to, ale oči vidí líp než prostě kámo, díky jsme prostě do ksichtu, vole. No, tak, to bude hodin, vole. Půl sedmí, to jsem vydal, hodinu jsem na vinda, vole. Doba, jak stejně, ty vole. Dlouho se nedělalo, už to neumíš, vole. Tak ty to, vole, kolik jsem měl přidat ruku. Říkám, říkám to pořád, jasný, vole. Natáče by ti dělal dobrý jméno, vole. No to vole, no, YouTube, ty vole. Já tady se dřeš vlastně, vole. Odsedu to všechno já, vole, to je to, no vole. To nevím teda, vole. Blbou práci, vole, to tebě, ta strařina na mě, vole. Zase, vole. No uvidíme, co na tom najdeme. To vypadá takhle aktuálně. No, to je fakt divný to. Jako by mi zabírá, no. No nic. Jenko se takhle, no, takže. Pro zajímavost, no, takže lepší dělá to světlo. Co se dělá, co se dělá. Aspoň někdo, bo. Tady je náhradní. Aspoň sluníčko nějaký, tyhle, aspoň zapadající, vole. Jste říkal, že? 97 versus 90 kW, no, proč to vlastně vůbec děláme, nevím, tyhle. Pro hromadě keců a nějakým časem motor nahozenej. Nastrojený. Bylo mi vytřeno teda, že jsem netočil v průběhu, vole, a to by se dělalo asi dalších 10 let asi. Točí každou píčovinu, takže na to není čas. Důležitý je, jako to by na brzdě koní, a ne, ale točí každý šroubeček, se utahuje. Tady se něco rochává, tam není vidět, tam jak prdeli rochá se tam něco ještě z původního motoru. No. A za chvíli to snad bude vrčet. No. Já to nechce chytit, musíme si to házet jiskru. To jsou pecku, vole, jak schoří kamerka, vole. Asi hází. No, tak už jo. Tak, jiskru házíme, tak uvidíme, jestli to bude vyvrčet. Místo, aby se tady doladil motor, se kopal kaňon. Co? Hovno, zatáčím, ne? Jsem tady tu práci to tady odřel, vole. Nezděl o těch hovnech. Asi tak minutu. Jsi debil, vole. Trénu, vole, se bude muset projet. Úplně skvělý. Je to drženo ruce do paty, ty všichni se to podívejte, ty vole. Se tam nic nedělá se, no. Opřený, vole, vozeď. No. To je to bude zasrn, jako je to. A tu nějaký záběr. Zase tla, že tady teď rádi se tma, ty vole, sem vlezu, ty vole, tu tma. Tady by bylo venku světlo, ty vole. Venku je úplně den. Nic, vole. Výfuk vyšel, co? Dost. Nocovka na špatné straně zase. A nějak to prská, že landa. Uvidíme. To asi bude těžký. No. Tak tady je to trošku. Škodárna se nám celá strachy orosila přes noc. Pak je natočeno něco za světla. Než teď tmě. No. Motor tam je. Tam z původního se sebrali karbeci, rozdělováč. Nic víc. Není tam nějaký extra táň výkonu. Uvidíme, co tam skočí prostě a hledit se to nějak bude. Podle toho, jestli ten motor na to má smysl nebo nemá, ještě mít
80 kW, tak to vím, že to nemá cenu, chtěl mít nějak dobrý výkon, tak se s tím tomu ještě pohraju, až to bude ten motor finální. Tak na to spíš mám něco najet a dát brzdu, aby se vědělo, jestli ten motor stojí nebo ne. A už jsme zase tady. Nebyli jsme tu, jak dlouho jsme nebyli tady, to je? Až moc dlouho. Motor dojel, vidíme. Jenom, oni se jsou na místě, jsou na zemi a máme, ten je starý, ne? Ten? No, máš to pod sebou. Takhle. No i takže, hele, starý a trošku větší přesně novej. Novej a starý. To je 8 to říká tady. Nechce. Za mě super. A, to je důležitý. No a skoro ty 95 nám dostali, no. Ale ty už nebudem, protože se úplně syrový, takže se zajede. Tak bude mít 96. Důkaz to, ještě, že je motor kompletní. To přežil, neteče nějaký tady porozní kapaliny. No jako dobrý, no, asi ty, co dělají ty 14, tak asi tam něco je, no, ale spíš je to jednodušší, no. A když jsme naučili na těch malých obsahách, tak můžeme učit dělat něco většího, no. A konečně se jde drtit. Jsme doma z výletu, nezmokli jsme tu. Jo. Dělo to důkaz místo slipů. Mě se to i vrátilo. Bez lana. Takže. Akce provedena úspěšně. Na to, že byla prováděna. 6.1. tak zaplal pánu za globální oteplování, jak jsme byli v prdeli. Čekali jsme do jara, než se to odbrzdí. Víme, na čem jsme. Já se to rozmyslím, jestli zvyšovat výkon nebo nezvyšovat, ale 100 kW je lákavých, no, takže uvidíme. Jednou bych tam chtěl mít aspoň nějaký motoru škodováckým. Nazdar bazar a vidíme se v dalším projektu.